Točíme. Tak, ahoj, já vás zdravím. Čau. Jo. Nacházíme se zase na opuštěném místě, kdo ví kde. Jo. A sešli jsme se tady v hojném počtu, a to je ve třech. A koupili jsme tady takovou speciální hračičku. Jo. Podívejte se. Dáš ty vole. No kurva. Kulová puma. Kolik to má gramíků? Já hned to najdeme divákům. 704 vole. Jo, je to tam vole, 704 gramů. No, naše předešlé video mělo 370, jo. Skoro nám to bouchlo u prdele, jo, ale nevadí, vyzkoušíme to, jo. Nicméně, sešli jsme tady ve třech, protože už je to trošku nebezpečnější, jo, no. Ale všichni máme tady zbroják na to, jo. A rozumíme tomu. Devítku vole zadek. Jo, proto jsme se tady sešli ve třech. Abych vám to tady okomentoval, kameraman to tady natočil a tady kolega to zapálil, jo. Já si myslím, že už to nebudeme dál okecávat. Jo. Kdyby náhodou jsme se neviděli ty vole, tak věřte tomu, že jsme vás měli rádi. A že pak, když přežije, tak budeme určitě točit dál a nezapomeňte nám dát ten like, odběr. To určitě. A hlavně zvoneček, abyste byli vždy ready, vole, při dalším odpalu. Přesně tak, jo. Pokud uvidíme, že o tom máte zájem, tak budeme dál pokračovat, jo. Už máme nějaký tajný... Ty vole, zebra. Máme už tajný lidi, nebudu jmenovat kde, je to u hranic, jo. A ty nám to dealujou, jo. Ty to tam vozí v dodávkách. Totální pašerák. Za super cenu, jo. Neseženete, jo, tak, to nejde se na to. Já ještě poučím tady, kdo to bude zapalovat, ať s tím hlavně necukne, ať to nepadne, jo, takhle. Jo, je to fakt, to chce... Mrda, tady je to zmáčky jak čupka. Jo, ale to nevadí, jo, to je tak udělaný, jo. Tady bych to nechal takhle na zemi a zapálil to, jo. Ještě bych to zkomentoval, tady tohleto. No. Má to 4 knoty, nebo kolik? 5, 5. Tak, můžeme na to. Tak, hele. Důležité je se připravit a minulý videu jsme říkali, že nesmí foukat, jo. Yes. Což dnešní podmínky nám to trošku splňují, jo. Ale říkám, nezkoušejte tady tohleto doma, je to velmi nebezpečné a mohlo by se něco stát. Jo, my jsme tady na uzavřeném prostoru, kde nám nic nehrozí, jo, máme to tady pro nájemky. Jo? Tak, kameraman, připraven? Točíme. Odpál. No, ty jsi